Jsme zabalený, vyrážíme, dneska není moc přijezdů naštěstí, jenom se přesouváme teďka z toho místa, kde jsme u Boky Kotorský, přes Budvu, ještě v Černý hoře a chystáme se překročit albánské hranice a k jezeru Skadar, kde budeme dneska ubytovaný. Takže tohle je dnešní plán, naštěstí je to trošičku uklidněný, není to dlouhá cesta oproti včerejšku, to jsme jeli strašně dlouho, dneska nepojedeme tolik, tak snad uvidíme něco z těch měst. A něco si dáme k snědku, protože jsme furt na instantních věcech. Přistávají letadla na místním letišti, prý sem vozí až Rusy s přímým rejsem. Přímým v Moskvě, přesně tak. Tak jenom krátká zastávka, aby jsme si konečně taky ze zhora vyfotili. Mamčo, nechoď k tomu kraji, je mi z toho špatně. Vyfotili, jak to tady vypadá, krásně. A Zuro, tam mají dokonce nějaký atrakce, lehátko na lehátku, prostě jadran. Hezký, hezký. Tak ještě jednou záběr z rozhlednového místa. Jo, ten strom tamhle vypadá jak nějaký jelen, nebo... No. No, vypadá to tak. Tak jsme to uvízli, protože tamhle to ucpali. Takovýhle to mají temný tunely. Nebo svícený. Opravdu je světlo jenom na konci toho tunelu. Blížíme se k Budvě a mají tady takový krásný ostrůvek. Vyhřezlej. Je to tady samý turista, samý hotel, samý auto a úplně nás to odrazuje, aby jsme tady vůbec zastavili, upřímně. Protože tady nevidíme pro nás nic extra zajímavého. Koupat se tady nechceme, protože to bude hlava na hlavě. Tohle je pěkné, takhle most vede na ostrůvek. Tak místo Budvy jsme nakonec skončili ve městě, které je pro nás příhodné jméno, jmenuje se Bar. A je tady teda výhled jak blázen, hledáme teďka nějakou místní restauraci, kde bychom se mohli naobědvat, protože už je 1 hodina. A pak se ještě podíváme, jsme viděli cestou takový super pravoslavný kostel, nebo něco pravoslavného, tak se tam půjdeme podívat. Je mají zajímavé budovy pro supermarkety a různý restauračky takhle v okolí, plus bankomaty a podobně. Vypadá to, jak kdyby přistála nějaký divný ufoni, starý, retro ufoni. Sedli jsme v restauraci, kde mají národní a čínskou kuchyni, takže to bude zajímavá fúze. Nemají tady záchod? Nemají tady záchod? To mi neříkají ani. Tak jsme si objednali salát pro dva a maso pro dva. Pustra ještě, mamče má tady ty čivapy. A je to teda bobří, to nevím jak sníme. To nevím jak sníme. Čivapči či jo, mámo? Mamče si dá čivapy, no. Neříkal, to jsou ty mofrity dole. Jo, to jsou pomfrity dole. Takže asi tak, jo. A k tomu ještě kajmak teda. A ještě nám donesou pivo. Tak už jsem si nadala svůj talíř. Od každého něco, jenom bych chtěla tady vypíchnout úžasný krájení rajčat. V podstatě to vemu na čtvrtiny pořád. K tomu teda já mám nefiltrovaný Nikšičko pivo. A mamča má normálně filtrovaný světlý Nikšičko a pořádně velký. A tačka jede na kyselém džusu. Tohle je skvělý. Tohle je tak skvělý. Ještě. Tady se procházíme po promenádě v baru, tamhle je moře, hromada poloprázdných barů. Tady koukáme na mapu a zjišťujeme, že jsme skoro všechno důležité viděli. Tady jsme teda nebyli, to uznávám, tady to taky ne, ale tady se chystáme, tady bohužel nám to nevyšlo, protože to je docela zajíška ještě, tady jsme byli. To nevím, co je, ale nevypadá to zase tak zajímavě. V baru jsme teďka. Skadar tam budeme. Tady jsme. Tirana tam pojedeme. Tady jsme byli v Žabljaku, v Mostu jsme byli, rafting jsme zkoušeli. Tady to není. Kotorský, Boku Kotorský zálev, no tak jako byli jsme v Boce Kotorské. No není to tam vidět, no. Safari jsme neskoušeli, to je pravda, a na tady to si myslím, že nemáme úplně fyzičku. Montenegro, Tura, Kotor, Lovcen. To taky ne. Vypadá jak lavička. Je to nějaký starý kanón. Jak se tomu říká anchor. Česky nevím prostě. Zabijte mě, nevím češtinu, neumím češtinu. Už vím, kotva to je. Setka procházíme v parku u Nikolaje. A musím říct, že to je teplotně asi nejpříjemnější místo tady vůbec. Trošku tady i pofukuje větřík od moře. A ten stín, A my jdeme se ještě jednou podívat pořádně k tomu pravoslavnému kostelu a pak jdem pryč už. Beru zpátky, tohle asi bude chrám. No co vám budu říkat, tyhle teploty nejsou úplně stavená, úplně dekolt, promočený, normálně nosím kumičku, co si jsem dělat na video. Jsme před albánskýma hranicema a takhle se to naproti nám promenádují krávy. Takhle kolem jich auta jezdí. Vůbec se to netankuje. A jdou.
okrádají babičku o fíky. No. Ovce jedny, nezbedný. Tak a jsme na hranicích. Schválně, jak dlouho to bude trvat? Je 16.26. To už jsme jako tady. My jsme ani nevytáhli pasy, ani občanky. 16.36, 10 minut. 10 minut, to jsme v Albánii. No já jsem překvapená. Jsme tady jako inkognito, no máš nějaký. Tak oni nás ušetřovali předtím a zapisovali pasy. Takže když jsme viděli sen, tak už to automaticky... Nevím, prostě nám... No, prostě nám zapsali nám SPZ-ku a jeli jsme. Zajímavý. Zajímavý. Třeba barvu měli asi ve slově, nebo já nevím. Co? No. Takový krásný růžový Barbie baráček. To byl nějaký, to byla Barbie, to byla sweet pink, babe pink. No a co? Jinak. Jako zatím zajímavý. Udržovanější na téhle straně, než, ano, než tam bylo... Tam je všechno, než byla Černá Hora. Vydělávání peněz. No. Tady je to na žití. Vypadá to tak. Dobře, bereme zpátky, už to tady nevypadá tak bohatě. OK, psi na silnici. Dobře, tak... vždycky si necháme zmást tím, jak to vypadá těsně za hranicemi a potom člověk vleze trošičku dál a už je to jiný. Park. Ale i tak to není zlý, tamhle třeba naproti to vypadá... Ne, my hledáme hotel Universe. Wow, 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 tohle je náš pokoj v Albánii. Za 30 Eček na noc. Čumte na to. Záchod, sprcha, postele, největší luxus máme v Albánii. Za nejmenší prachy. S výhledem na jezero. Táta nevěří tomu, že to je na dvě noci ze 60 Eče, tak jdu zjistit, jinak tady máme Wi-Fi, jo? Pak na to. Dobrý. Za 250 Kč bydlí Ukrajinci na obytově v Mostě ve Vedebudicích, tady nemůžeme bydlet. Za 250 Kč na osobu. Já tomu taky úplně nevěřím, no, ale furt nás vysočil, že jo? Tak jako od teďka jezdíme do Albánie na dovolenou, ne? Co to nemůžeme užívat, tak... Ach jo. Wow. No uvidíme, čekáme. Pán neumí moc anglicky, tak čekám na někoho, kdo se mnou bude moc komunikovat. Kde je dům holubí? Okay. A ta dívka, kde spí? Krásný, krásný. Tam máme holubí dům. Počkej, už přestaň, už je to více jak 5 vteřin. Mě chodí copyright strike, než za písničky. Bez autorských práv. No, já se bojím, že jo. Každopádně, my jsme úplně... Hele, myslíš, že si můžu počít kola tady? Myslíš, že si tady můžeme počít kola? Myslíš, že si tady můžeme počít kola? Možná za výhodnou cenu. Jako, já z toho nemůžu, máme otevřený závisy, takhle koukáme ven. Trošku špinavou vodu. Táta tady bojuje s nájezdníky na jeho ostrov. Máma šla do sprchy a jsme stále ještě zaražení. A jedinou chybu to má, že máme jenom jeden ručník. Jenom jeden ručník, no tak se podělíme. A pejsek. Tady hled na druhou stranu slepice. Nějaký baráčky a hory krásný. A tady čičinky, ale nějak se bojí. Ivo. Čau holky, nebojte se. A tam je třetí. Jaj. Jaj, ale bojí se. Zajímavá cesta k hradu. Jakoby vycpaná trávou. A ty výhledy. Jinak za 10 minut zavírali hrad a stejně nás pustili dovnitř. Tak dobrý. Zdá se, že se tady můžeme procházet úplně jako, jak chceme. Tady je strašný klid, tak jsme dorazili po zavíračce. A slunko a krásně. Koukněte na to. Připadám úplně hustě. Vůbec nevidím, kam jdu, slunce mě oslabuje, ale věřím, že to je nádherný. Tati, co tam kotíš? Co to je? Obrovský mravenci tady něco budují. Je tady ti. Říká se tam fotíš. Jsou rychlí nějaký.
Castle of Rozefa. Legenda. Historická cesta, hlavní cesta. My jsme tady. Absolutně nevím, co to je. No prostě jenom zříceninka. Tam je naše vlast. A počkej, už jmeš. Jo, vlastně jo, tady. Zatím je hodně. Jakým směrem. Zajímavá cesta. Takhle po hradbách. Pod nohy. A ne do foťáku. Jo, takhle se západem slunce. To je vončo. To je vončo. To slunce. Konečně teploty, při kterých se dá vydržet. A úplný klid tady, i když tady furt hrozně letí na to, že se nám to mělo zavírat. Co myslíte, spadne nevěsta? Nespadla. Že by ta fotka měla hezká, ne? Je hezká, no. Myslíš, že jdou? Jdou. Neuvolní ti ten spot. Mama říká, že to viděla nějakýho hada. Dávám trochu svoje úzkosti, protože tady nic není, může to propadnout. Ale tady hezky vidět. Prosím, ať to nejsou hadi, prosím, ať to nejsou hadi. Slyšíte tam tamhle to zvíře? Počkej, tamhle. Nevím, co to je. Ale tamhle v křovíku. Já se tam bojím jít. Ale přišla poje tam v křoví. A dělá divný zvuky. Slyšíte to? A to není, ale nevím, co to je. Pip. Možná nějaký ptáček. No? Nevím, snad to není u vás zvíře, snad je to jenom zvíře, který se bojí, aby jsme tam nešli. Tady mi je fakt líto těch zvířat toulavejch. Těch psů, co tady, 1, 2, 3, jo. Masakr. Se valí u silnice. Do toho modlitba. Moc tady nechápeme pravidla silničního provozu, jsme ve Skadaru. A jezdí tady prostě cyklisti, lidi na vozíkách, auta, vše možný, nějakým způsobem troubí na sebe. Vidíte, tady vidíte, to si pamatuješ v Tajsku, tam kdo to, z kdo trouby, ten jede. Na tom rozumím, ale... Spouští nás policista. Někdo nás tady pouští, dobře na kruháči. Tamhle, tady to mě úplně fascinuje, direkt s berlema, tyjo. Něčeho se nebude. Ježiš, těch koček tady zase. Nějaká restaurace, asi rybí, bych řekla. Tamhle zase svatba, tady se všichni berou. Čekáme, co tím zapálí. Ono totiž je docela horko. Aby tady ty lampiony letěly, tak asi potřebují mít teplejší vzduch, než je tady, aby to šlo zhůru. Ale jako já myslím, že ten vzduch je sám o sobě dost teplej, no proto se jim to protáčí a zapaluje. To jim asi nevyjde. To jim dost možná nevyjde, tak snad se nepodpálí šaty. A máme to tady ještě s ohňostroji, bláho. Neuvítáme, že jsme přijeli do Albánie. A byl konec. Hotovo. Vyfotili a hotovo. Dali jsme se tady pivo místní albánskou tyranu a opět černohorskou Nikšičko. A s těžkým srdcem musím říct, že Nikšičko vyhrává. Prostě Černohorci měl pravdu, ten náš průvodce. Kterého táta nemá rád. Myslíš toho teroristu? Ano, toho antiteroristu. Ne, to byl... Ten tvrdil, že Nikšičko je nejlepší pivo a... To byl Saddam Hussein. Saddam Hussein. Ale Nikšičko je lepší. Fakt se hodně připomíná český pivo. Tyrana je jako kdybyste vypláchli půl litr, kde ještě někdo nechal třeba takhle jako zbyteček piva a dali jste do toho vodu a dali to někomu dalšímu. Asi tak je silný, tak je dobrý. Tímhle se mám přikrýt. Máme to stačit, když tady běží klimoška. Okay.